Teď bych tady poprosila úvodní slovo paní poslankyni. Předávám jí slovo paní poslankyně Dana Balcarová, prosím. Tak, děkuji moc za slovo. Chtěla bych vás tady přivítat jménem Výboru pro životní prostředí. Jsme rádi, že jsme tady mohli tento seminář uspořádat. Vlastně velkým iniciátorem i tím, kdo to v podstatě zorganizoval, je Arnika, za což moc děkuji. A chtěla bych jenom předeslat, proč jsme se toho chopili my jako Výbor životního prostředí, přestože se jedná o stavební zákon. Je to proto, že prostě ten zákon má výrazný dopad na ochranu životního prostředí a tak jako minulá novela stavebního zákona dopadla pro ochranu životního prostředí a pro účast veřejnosti velmi špatně, tak i tato připravovaná novela nám nedává moc velkou naději, že by to bylo navrženo a předloženo v nějakém přátelštějším podobě. Stejně tak ta ochrana životního prostředí, mně se zdá, že tam opět bude změkčována. Takže vlastně proto jsme si to vzali jako Výbor pro životní prostředí za úkol tento seminář tady uspořádat. Chtěla bych předeslat, že pro Piráty je toto velmi důležité téma. Náš předseda Ivan Bartoš inicioval ve výboru, kterým je předsedou, a to je Výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj, skupinu poslanců, která připravuje komplexní pozměňovací návrh k tomu předkládanému vládnímu stavebnímu zákonu, takže ten by měl cílit právě na ty chyby, které jsou teď v té vládní novele, která teda byla vrácena legislativní radou vlády, ale paní ministryně Dostálová avizovala, že 6. srpna už se zase předložit vlastně další verzi, další posun, takže to vypadá, že to docela jede, tak já jsem jenom chtěla říct, že ta naše snaha je opravdu, aby ten stavební zákon samozřejmě urychlil výstavbu, určitě jsme proto, aby ta výstavba mohla běžet rychleji, ale také transparentněji a víc využívat digitální možnosti, tak aby to všechno se dělo na jednom místě, bylo to dost otevřené a transparentní. Takže děkuji moc.